kupte si losy. Dobrý den, koupil bych si jeden, prosím. Jo, dobře, tak tady. Seškrabu. Ano, výhra! Vyhrál jste výlet do Afriky, gratuluji. O, to jsem šťastný, opravdu děkuji. Tak, pane, nastupte si. Je to dlouho do Afriky? No, tak trvá to asi jeden den. Za chvíli tam budem. Tak, vysedat, už jsme tady. Tam je tygr. Tygr u napajedla. Tak se tam jdem podívat. Dobře, ale musíme opatrně, ať nás nekousne. Co to tam vyvádí? Vypadá nebezpečně. Tak jdeme pryč. Ach ne, zbystřil nás. Ach ne, chce nás dohonit. To snad ne. Něco našel. No jo, něco našel. Asi naše stopy. Rychle, padáme. Rychle do auta. Rychle. Tak, jedem se podívat, co tu mají za další zvířata. Už jsme tady, vysedat. Je to tu jinačí. Ach ne, gepard. Rychle, pojď pryč. Ach ne, kam zmizel? Tamhle je. Ne, gepard je za námi. Rychle, pojď. Zalezl jsem, tam má určitě nějakou skrýš. Určitě tam na nás číhá. Musíme ho obejít. Tam se skrývá, už ho vidím. Vypadá velmi nebezpečně. Ale jak ho do té klece dostanem? Už začíná vylejzat. Snad nás nezbystří. Ne. Co to vyvádí? Ajajaj, už nás vidí. Padáme! Jsme v autě. Stihli jsme to, dobrý. Rychle jdem. Dál. Říká se, že tady byli nějaký divocí králíci. Mohli bychom se na ně podívat. Dobře, to je dobrý nápad. Ty by nás tak nic neměli udělat. Tak zatočíme tady. Tak, už jsme tady. Tady někde u tohohle kopce, u té hromady prý se vyskytují. Tam se totiž zahrebávají. Koukejte, je to tam ohraničený. To je asi kvůli tím divokým králíkům, aby neutekli. Aha, musíme jít opatrně a potichu, ať je nevylekáme, aby jsme je viděli. Tak jdeme pomalu. Hele, je tady nějaká brejka. Na to tady koukejte. Jo, super. Tak počkej, potichu. Píšou zde, že se k ním může navlastnit nebezpečí. Aha, no, tak to zkusíme. Tam leze houštní. Jo, tam se schová. Skáče tam. Utek. Hele, tady mají nějaké doupě. Aspoň, že jsme ho předtím zachytili. Hele, tamhle vzadu jsou nějaké divoké kozy, nebo či co? Jdem radši dál. Hele, tady je nějaké kemilo. Jo. To určitě si žrali ty králíci. A hele, ožrané stromky. No teda, co si ty králíci dovolí? Tamhle za nimi další. No jo. Ach ne, zase tygr. Rychle, pojďte. Ach ne. Tak, a jdem radši do auta. Je to moc velká dálka. Snad už to nebude trvat dlouho. Už jsme skoro tam. Jo, už tam bude. Juhu. A tady je naše auto. Jo, sedni. Tak jo. Tak, Všude dobře. Doma nejlíp. Souhlasím. Tak, konečně jsme doma. Vysedat. Domů. Tak jdem domů. Dobře.